V loňském roce jsme dostali radiosondážní soupravu Iveco s vozíkem, která slouží pro radiosondážní průzkum atmosféry. Meteorologické podmínky nám ovlivňují let střely z dan, tudíž pak potřebujeme zjistit ty podmínky, proto jsme dostali tuto novou soupravu. V čem je lepší, než to bylo? Předtím ta souprava byla v 11 bednách, teď už to máme všechno zabudované, nemusíme to nosit v rukách a nemusí se to převážet jenom na 800 tisíce na Tatře. Hlavní máme Iveco, potom je k tomu ten vozík, kde máme příslušenství k meteorologickému průzkumu, přízemní meteorologická jednotka TACMET, Marvin MV32 počítač, který nám pak přijímá ty data, Radio Teodolit, pasivní anténa pro příjem signálu, GPS anténa, která aktivně přijímá ten signál, takže je zjistitelná její GPS poloha.